ahoj všichni. Už tady chodím k Abimu, to tedy do salonu, nejlepším v Ostravě a v celé České republice už 7 let. První jsem si tady nechala udělat kostýmek v mých 13 letech a později přišly kalhoty, košile, další košile, až mám celý šatník plus celá moje rodina a vřele doporučuji všechno, co se tady ušije.